Po desetiletí se někteří odhodlaní občané snaží dokázat existenci mimozemšťanů. Ohrožují tak svou reputaci i své životy. Když svědky navštíví muže v černém, čeká je výslech. Snaží se je zastrašit, aby se báli o život nebo o své bezpečí. Jak daleko vláda zajde, aby svou agendu utajila? A jakou cenu zaplatí lidé za její odhalení? Připojte se k nám při odhalení války za pravdu a strážce, kteří v ní bojují. Prima uvádí odhalení, mimozemské spisy, civilní vyšetřovatelé. Upoutali zájem celého světa. Tajné spisy po desetiletí chráněné před celým národem, které popisují veškeré údaje o UFO, jsou nyní přístupné veřejnosti. A my se chystáme odhalit pravdu za těmito tajnými dokumenty. Ukážeme vám, co před námi chce vláda skrýt. Odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Duben 2013. Po celých Spojených státech se objevuje rekordní počet hlášených UFO. Jen v Kalifornii je nahlášeno přes 50 zářících koulí a trojúhelníkovitých lodí. Za 30 dní je jen v 7 státech nahlášeno přes 200 objektů. MUFON, společná síť UFO, vstupuje do třetího stupně pohotovosti, do nejvyššího stupně ohrožení, jaké existuje. Tolik pozorování UFO za tak krátký čas může být znepokojujícím varováním. Ale pokud ho americká vláda nehodlá prošetřit nebo varovat veřejnost, tak kdo? MUFON je největší soukromou americkou organizací. Vyšetřují místo vlády, která tvrdí, žádná součást vlády Spojených států v současnosti není zapojena do vyšetřování neidentifikovatelných létajících objektů. MUFON vysílá pracovníky do terénu, aby posoudili hlášení o UFO. Antonio Paris vedl mnoho vyšetřování týmů MUFON. Také vede svou vlastní organizaci, tým pro vyšetřování vzdušných jevů. Záměrem vyšetřování vzdušných jevů je poskytnout náhled na UFO z perspektivy logiky a rozumu. Tedy podívat se na to, co lidé hlásí a snažit se identifikovat, co ta osoba viděla. Paris se svým týmem odhalil důkazy, podle kterých se pozorovatelé UFO nemusí bát jen kontaktu s mimozemským životem. Niagárské vodopády, Kanada, 14. října 2008. Zaměstnanci populárního hotelu sledují na obloze velký trojúhelníkový objekt. Pár okamžiků se zde vznáší a pak tiše mizí. Ale možná ještě znepokojivější setkání je teprve čeká. Svědci nás znovu kontaktovali a řekli nám, že jejich hotel o pár měsíců později navštívili dva muži v černém. Ti dva přišli do hotelu, asi 30 minut jim vyhrožovali a jednoduše odešli. Muži v černém jsou neidentifikovatelnou skupinou nebo organizací, která přichází na místa, kde bylo údajně spatřeno UFO a ve většině případů se snaží získat informace, které svědci nahlásili. A někdy jim kvůli informacím i vyhrožují, obzvlášť pokud mají nějaký důkaz. Pro koho tito tajemní muži pracují? A co by ze zastrašování svědků získali? Pracovníci hotelu popisují, že se muži chovali děsivě, skoro až nezemským způsobem. Manažér hotelu incident nahlašuje policii. Ta ale nezahájí žádné vyšetřování. Příběh zveřejňuje Paris a jeho tým. Nezávislí vyšetřovatelé jako Antonio Paris často prolomili bariéru utajení, kterou nastolila vláda. Uniklá úřední zpráva naznačuje, že civilní vyšetřování ohrožuje monopol jejich vyšetřování UFO. Množství pozorování UFO je nahlášeno nebo vyšetřeno přímo neoficiálními skupinami kolem UFO. Odhalený spis. Případ Pixley. 23. července 1956. Pixley v Kalifornii. Dopravní letadlo C-131 odlétá z letecké základny v Hamiltonu. Drtivý náraz, následovaný zábleskem světla, připraví pilota majora Stenverse o vědomí. Letadlo se řítí přímo k zemi po celých 3000 metrů.
Stenvers nabývá vědomí a přebírá kontrolu. Zastavuje letadlo v jeho střemhlavém letu a nouzově přistává. Místní noviny dělají se Stenversem rozhovor. Uvedl, jako bychom narazili na cihlovou zeď. Příběh se ale z médií rychle vytrácí, i přestože jistý člen letectva uvedl. Letadlo vypadalo, jako by ho něco zasáhlo ze zhora. Byl příběh potlačen, protože stroj letectva narazil do mimozemského letounu. Čeká nás. Bezpočet UFO se údajně snáší nad americkým hlavním městem při jedné z největších mimozemských událostí v americké historii. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Rok 1952. Od severní Kanady do Texasu se začne objevovat vlna hlášení o UFO. Americká vláda ale popírá, že by se jednalo o fenomén UFO. Civilisté jsou tak nuceni hledat pravdu skrz kouřovou clonu údajných vládních kamufláží a tajností. Ale incident v červenci roku 1952 bude téměř nemožné popřít. Odhalený spis UFO incident ve Washingtonu DC. Vojenské základny po celém hlavním městě detekují mnohonásobné objekty na radaru. Jsou seřazeny ve formacích a pohybují se rychle. Tento jev přechází z jedné obrazovky radaru na další. A s velkou dávkou jistoty se jednalo o stejný jev. V červenci roku 1952 během dvou po sobě jdoucích víkendů vstoupila do vzdušného prostoru nad Washingtonem DC letka UFO. Prolétli nad Kapitolem, prolétli nad Pentagonem a viděli je stovky lidí. Pronásledovali je stíhačky amerického letectva. Viděli je dispečeři letové dopravy. A celou událost po dva následující víkendy popisovali Washington Post a New York Times. Fotky těch UFO nad Kapitolem si můžete dohledat i dnes ve fotoarchivech. Svědkové popisují UFO jako velké koule světla, pohybující se obrovskou rychlostí a zanechávající za sebou stopu. Plukovník letectva potvrzuje. Piloti stíhaček dostali rozkaz prozkoumat neidentifikovatelné objekty a sestřelit je, pokud se s nimi nedomluví. I přes velké nasazení bojových stíhaček není zaznamenaný žádný boj a prezident Truman se setkává s týmem z projektu Blue Book. Bez jakéhokoliv vyšetřování informuje Blue Book prezidenta Trumana, že jsou divná světla a vyfotografovaná UFO pouhou teplotní inverzí. Kapsy teplejšího vzduchu objevující se pod chladným vzduchem. Vysvětlení Blue Booku je zpochybněno prakticky všemi. Zatajovala Trumanova vláda pravdu i před ním samotným. Truman není s vysvětlením Blue Booku spokojen a tak shromažďuje Robertsonovu komisi. V té době jsou ale jejich zjištění i samotná existence utajovány před veřejností. Co Robertsonova komise zjistila, že bylo třeba nejvyššího stupně utajení? A budou jejich opravdové výsledky vůbec kdy zveřejněny? Kvůli zvěstem o existenci Robertsonovy komise je NITSAP, Národní vyšetřovací výbor vzdušných jevů, nucen veřejně požádat o přístup k veškeré existující dokumentaci o UFO. Mezi členy NITSAP jsou i vysoce postavení vojenští důstojníci, včetně jejich ředitele Donalda Keyhoa. Lidé v NITSAP nejenže zpochybňují nejvyšší vedení, sami k němu patří a dožadují se odpovědí. Vydání cenzurovaných vládních dokumentů dokazuje, že vláda oficiálně nevěří, že je fenomén UFO skutečný. Hledala tedy Robertsonova komise odpovědi, nebo šlo o kouřovou clonu, která měla zabezpečit mimozemskou agendu tajné vlády? 22. ledna 1958. Donald Keyhoe, vyzbrojený důkazy, věří, že se mu povede vyvrátit Robertsonovu zprávu. Objevuje se v televizi, aby mluvil o fenoménu UFO. Keyhoe je přesvědčený o existenci nezvratných důkazů, které dokáží, že jsou UFO stroje ovládané inteligentními tvory.
Ale když se Keyhoe snaží říct světu, co ví, vedení televize vypíná zvuk živého přenosu. Vedení televize vysvětlovalo, že tento pořad byl z bezpečnostních důvodů prostříhán. Co se Keyhoe snažil říct veřejnosti? Později toho samého roku se Keyhoe objevuje v televizi ABC s Mikem Wallacem, aby znovu odhalil důkazy údajného vládního spiknutí. Během rozhovoru Keyhoe prohlásil, že ho necenzurovalo vedení televize CBS. Uvedl, že ho chce umlčet letectvo Spojených států. Jak daleko by ti u moci zašli, aby zakryli pravdu o mimozemšťanech? Čeká nás, jedna z nejtajemnějších organizací v historii je odhodlaná zabránit kontaktu UFO s veřejností. Za každou cenu sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Tajnůstkářství vlády okolo kontaktu s mimozemšťany nutí civilní skupiny, aby fenomén prošetřovali sami. V roce 1958 UFO aktivista Donald Keyhoe odhaluje vládní Robertsonovu komisi při snaze odtajnit otázku UFO. Také obvinuje armádu z toho, že se ho snažila umlčet. Keyhoe veřejně vyzval ty u moci a tato výzva inspirovala někoho jiného, aby povstal proti americké zpravodajské komunitě. Rok 1957. Je vytvořeno GSV se skupení pozemních pozorovatelů objektů. Malá skupina UFO aktivistů, kterou vede arizonský inženýr William Spalding. Spalding prošetřuje vládní vědecké zařízení, které v roce 1953 údajně získalo mimozemskou technologii při havárii UFO v Kingmanu v Arizoně. Spalding tvrdí, že má dokument podepsaný dvěma členy vojenského personálu. Ty údajně uprostřed noci odvezli na místo severně od Phoenixu, kde prošetřovali letoun ve tvaru disku, napůl pohřbený v zemi. Muži údajně viděli, jak jsou z kokpitu vynášeni dva mimozemšťané, přes metr vysocí, s velkými hlavami a hnědou kůží. Spalding se u vlády celé roky dožadoval přístupu k informacím o havárii v Kingmanu, ale jeho snaha nic nepřinesla. Jak dlouho ještě bude vládní závoj tajemství bránit Spaldingovi i ostatním ufologům v přístupu k informacím v zakázaných složkách? Objeví se ale nečekaný sled událostí, který na malou chvíli otevře zamčené dveře vládního utajení. Bezprostředně po Watergate aféře s nahrávkami je zostuzený Richard Nixon nucen rezignovat z funkce. Americká veřejnost v šoku sleduje, jak je jejich zvolený vůdce zdiskreditován a jeho kabinet rozpuštěn. Aby kongres získal zpět důvěru lidí, vydává v roce 1974 na pokyn prezidenta Geralda Forda zákon na ochranu soukromí. Spaldingovo pátrání po pravdě má nyní pevné základy. Získává přístup k utajeným dokumentům, které mu CIA tak dlouho odepírala. Ale to, co Spalding objeví, ho vyděsí do morku kostí. Odhalený spis, Durantova zpráva. Vláda veřejně prohlašuje, že UFO nestojí za vyšetřování. Tajně ale monitoruje civilní hlídky, které hledají mimozemský život. Takovéto organizace by měly být monitorovány kvůli jejich potenciálně významnému vlivu, pokud by se objevila velká hromadná pozorování. Pokud mimozemšťané neexistují, proč vláda sleduje ty, jenž hledají pravdu? Tajemníkem Robertsonovy komise a autorem Durantovy zprávy je agent CIA Frederick Durant. Bylo odhaleno, že jak Robertsonova komise, tak Durantova komise nedostali za úkol vyšetřování důkazů, ale ustanovení protokolu sloužícího k vyvrácení tvrzení o pozorování UFO. Závěry Durantovy zprávy vzbuzují klíčovou otázku.
Pokud je americká zpravodajská komunita přesvědčena, že je fenomén UFO pouhou fikcí, proč zachází do takových extrémů, jen aby ho vyvrátila? V roce 1977 podává William Spalding za podpory skupiny Občané proti tajemství UFO žalobu proti CIA, které prý porušuje zákon na ochranu soukromí. A vyhrává. CIA je tak nuceno vydat přes 9000 stránek dokumentů o UFO. Dokumentů, o kterých mnohokrát tvrdili, že neexistují. Mezi složkami je i několik upravených verzí Durantovy zprávy i zprávy Robertsonovy komise. Odtajněné složky CIA odhalují systematickou politiku na zesměšnění svědků i civilních vyšetřovatelů, špionáž, zastrašovací taktiky a kontrolování veřejných informací o UFO. Pokud existovaly pochyby o vážnosti vládního vyšetřování UFO, vydání složek CIA dokazuje, že vyšetřování berou smrtelně vážně. V roce 2013 na veřejném slyšení ve Washingtonu DC se Richard Dolan dívá na svět po odtajnění a cenu, jakou za něj museli civilní vyšetřovatelé zaplatit. Jsou tu velké mediální společnosti, ve kterých znamená otevřená víra v UFO odstavnou kolej pro kariéru. Jsou i ve vědeckém vedení a i v celé politické struktuře. Všechny tyto instituce a další se chovají k UFO, jako by šlo o vtip, něco nevhodného pro dospělé. Je opravdu možné, že profesoři po celých Spojených státech jednotně zavrhli tento fenomén bez jakéhokoliv vlivu zpravodajské služby? A i celý vědecký, politický a mediální svět? Čeká nás muž, který odhalil kamufláž kolem UFO a možná zaplatil tu nejvyšší cenu. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Nekončící boj za odhalení pravdy o mimozemšťanech je čím dál pokročilejší a také nebezpečnější. Lidé, kteří dnes publikují informace, často riskují své životy, aby dostali pravdu na světlo. V roce 2002 se Gary McKinnon naboural do jednoho z nejcitlivějších systémů americké zpravodajské infrastruktury. To, co objevuje, šokuje celý svět. Gary McKinnon je britský počítačový hacker, který se údajně dostal do počítačových systémů NASA a našel důkazy, že aktivně ukrývají mimozemskou přítomnost a skutečnost fenoménu UFO. Jeden z dokumentů, které údajně viděl, měl název Mimozemští pracovníci. Pod nímž byl celkem dlouhý výpis osob. Otázkou je, co to znamená. Mohl by odkaz na mimozemské pracovníky poukazovat na agenty z jiného světa? A pokud ano, kde jsou a co dělají? Podle některých expertů je seznam mimozemských agentů důkazem dlouholeté teorie o tajné základně na odvrácené straně měsíce. Gary McKinnon je nakonec identifikován a dopaden. A hrozí mu 70-leté vězení za porušení amerických zákonů o soukromí. Odkryl McKinnon, nezávislý ufolog, důkazy o tom, že je americká vláda v kontaktu s mimozemšťany a dokonce s nimi pravidelně jedná? Bez McKinnonovy snahy by byla veřejnost stále v nevědomí o údajných mimozemských agentech, které využívají vládní agentury. To my musíme přinést změnu. A nebude to dlouho trvat. Nakonec bude někdo donucen promluvit. Kdo bude dalším civilistou, který bude riskovat vše, aby odhalil pravdu? Budete to vy? Odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Ve studiu Wind vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.